Dobrý večer ještě jednou, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan docent Radim Valenčík po delší době. A já volám pana docenta, jestli se slyšíme. Dobrý večer, slyšíme se dobře. Takže dobrý večer, přeju i vám. A vezmeme hned v počátku našeho povídání aktuální zprávu. A tou je zaprvé tedy úmrtí, nečekané úmrtí předsedy Senátu, tedy druhého nejvyššího ústavního činitele Jaroslava Kubery. A potom jsem se dočetl teďka, že byl odvolán ministr dopravy Kremlík kvůli předražené zakázce na elektronické dálniční známky v hodnotě 401 milionů korun. Tak nejdřív o tom, jak byste se podíval na úmrtí pana Kubery. No, tak je to smutná věc, protože on patřil k nepřehlednutelným politikům a já doufám, že si ho všichni budou pamatovat z té veselější stránky, protože v tu naši smutnou politickou scénu zpestřoval, aniž by šaškoval, zdůrazňuji. On vždycky zastával velmi racionální stanoviska. Já jsem dokonce uvažoval, že v určitou dobu, že by mohl být třeba i prezidentem, ale pak mě trošinku zklamal tím, že podlehl určitým tlakům, které se snaží Českou republiku vyřadit z mezinárodních obchodních vztahů. Já potom, když tak se k tomu věnuji podrobněji, tam zastával podle mě neúplně kuberovsky statečná stanoviska, ale nikdo z nás není dokonalý, takže jeho celkové hodnocení je nepochybně příznivé a nepochybně bude to ztráta, protože těch osobností, které dokázali si stát za svým názorem, není na české politické scéně. Já sám se s ním viděl a dokonce se prohodil pár slov poměrně nedávno, 17. listopadu, když proběhlo připomenutí tohoto významného dne na Žofíně v takové liberálně konzervativní společnosti, kde byla řada vystupujících, jen tak matně si vzpomínám, že tam byl také pan Čunek, pan Klaus mladší, pan Ševčík z Vysoké školy ekonomické, kteří vystupovali většinou velmi zajímavě, pan Kubera mezi nimi a jeho vystoupení patřilo mezi ty lepší a tam se jako věrný stoupenec demokracie hlásil k tomu, aby když někdo chce řešit problémy, tak aby je řešil cestou, která je v rámci demokracie, to znamená, kdy lze třeba požadovat předčasné volby, ale požadovat kádrové změny, kádrovat bez odkazu na byť i třeba mimořádné volby, on považoval za považoval to za ohrožení demokracie, řeknu to takto. Vy jste se zmínil, pane docente, o tom, že se postavil, že podléhl trochu tomu sluníčkářskému šílenství proti ruskému, proti čínskému s tím, že pan Kubera prohlásil, že pojede na Tchaj-wan, který Čína považuje za jednu ze svých provincií a velice to poškozuje naše obchodní vztahy. Vidíme to už podle primátora Hřiba, kdy kromě Pekingu vypověděla i partnerskou smlouvu i Šanghaj. Takže jak se díváte vy na tento postoj pana Kubery, který se chystal jet právě na Tchaj-wan jako druhý nejvyšší ústavní činitel České republiky? No, nebyla to jediná aktivita jeho tímto směrem, tato byla taková nejviditelnější. Já ji považuji za nesprávnou. Ta argumentace z jeho strany byla poměrně sofistikovaná. Čína nám nedává tolik, jak se nám slibovalo, tak ji dostaneme do tlaku, do konkurence s Tchaj-wanem, protože s Tchaj-wanem máme tu obchodní výměnu podstatně nebo dost významnou na to, jakým partnerem pro Českou republiku by mohla být Čína. To je argument, který nepochybně něco má do sebe, on tomuto argumentu dal přednost. Já se domnívám, že ten argument má slabé místo v jedné věci, že kdo sleduje česko-čínské, česko-ruské obchodní vztahy, k
které někdy přesahují hranice těchto zemí a dotýkají se i nějakých zájmových sfér, tak si všimne, že všude tam, kde jsme vytlačeni z těchto vztahů, tak to obsazují firmy ze silnějších států, jako jsou Spojené státy, Německo zejména. A já bych chápal ten postoj dnes již nepřítomného mezi námi senátora Kubery, kdyby řekl, ano, my budeme já pán, ty pán ve vztahu k Číně a ukážeme, že když nejsme spokojeni s dostatečnou dynamikou rozvoje ekonomických vztahů, tak budeme obchodovat i s těmi, které jsou třeba v nelibosti a které Čína chápe jako záminku pro ekonomické restrikce, kdyby řekl, ale pozor, zase na druhé straně, když my tohle uděláme, tak to místo v Číně nám okamžitě obsazují firmy a my musíme potom jenom formou reexportu třeba přes Německo obchodovat. A to on nikdy neřekl. Tak už statečný nebyl, jo, při vší úctě k němu. A platí to samozřejmě pro každého politika. A já to považuji za mimořádně důležité, protože v nejbližší době, jak bude nastupovat průmysl 4.0, jak budeme nuceni sledovat ty nejmodernější trendy. A tady si také musíme uvědomit, že jako česká ekonomika je v poměrně dobré kondici, ale tím dlouhodobým podfinancováváním koruny znemožnila obnovu základních technologií u nás. My jsme trošku zaostali ve vybavenosti technologické ekonomiky. Takže to nebudeme mít jednoduché. Tak základem jakékoliv budoucí ekonomiky je to, co já nazývám tvůrčí mezigenerační týmy. To, co propůjčuje stabilitu a exportní výkonnost firmám, ale na druhé straně bez vazby na export vy neufinancujete takovéto týmy. Proto je to tak otázka citlivá. Ona se týká přímo budoucnosti naší země, protože nám nepomůžou žádný náměstí, když nebudeme mít chytrý inženýry v exportujících firmách. Co říkáte na to, že mnozí, já jsem o něm hovořil, protože to je čerstvá zpráva i předešlém pořadu nad dopisy posluchačů, a dostal jsem řadu SMS-ek přímo z Teplic, kteří pan Kuberu vyčítají, že on v podstatě dopustil, a některé SMSky hovořili, že i inicioval islamizaci Teplic, protože tam v okolí už se ty Katařané, kteří ovládli Teplické lázně, tak tam skupují ohromné pozemky a už teď vyhrožují českým obyvatelům, že jakmile se tam do těch jejich muslimských vesnic odváží, takže už by se nemuseli vrátit, a že Češi, tedy v tomto případě Tepličané, budou pro tyhle ty Katařany, ty muslimy, a Katar patří k fundamentálnějším státům islámským, takže budou smět maximálně jim tam sekat trávníky. No tak já si myslím, že jakákoliv dobře platící turistická i dlouhodobě umístěná aktivita je přínosná pro ekonomiku země. To, že Teplice, kde v podstatě zanikal turistický průmysl, to je potřeba si říct, že Teplice v důsledku jednostranného vývoje toho kraje ztrácely svoji turistickou kapacitu a některá města ji třeba ztratili víc, než by bylo zdrávo. Mám na mysli třeba Bílinu. A to jsou všechno oblasti, které byly nesmírně atraktivními centry turistického ruchu. Tak se dostali trochu nahoru zásluhou bohatých arabských zemí, za všechno se platí. Zrovna teďka mě někdo tady otravuje, já to hnedka vypnu, omlouvám se. Já jsem zapomněl, já vždycky zapomenu a potom, když vypnu telefon, tak potom zase ho zapomenu zapnout, to už je věkem. A zrovna při tak citlivém tématu, jo? Takže posluchačům se omlouvám, ale je to projev stárnutí. Takže zpátky k těm Teplicím. Já si myslím, že obohacení ekonomických aktivit tímto způsobem nemůže být na škodu, pokud se striktně vyžaduje dodržování zákona. Já si nejsem jist, některé z těch údajných svědectví nejsou trochu fámy a je to záležitost, aby prostě platilo, že Republika Česká je suverénní země a že zákony musí platit všude, i v Teplicích. A to naše zákony.
Bohužel tam se to neděje a můžu to, mám do fotografie k dispozici. Oni proběhli na Facebooku, jak tito Katařané, tito muslimové si obsadili v podstatě nějaký park nebo dva dokonce v Teplicích, kam de facto už ty místní obyvatelé se bojí chodit, protože oni jsou velice agresivní a to je přesně ono, že se přestali dodržovat zákony této země. To máte naprosto pravdu a faktem taky je, že pan Kubera tam už 4 roky nebyl starostou nebo primátorem, ale oni ty zákony nebo místní vyhlášky se tímto směrem formovali už za jeho působení. Navíc, co říkáte tomu, že on velice úzce spolupracoval s nějakým významným místním developerem, kterému šel tak na ruku, že ten developer v podstatě získal za hubičku mnoho objektů, které potom výhodně prodával. Takže tomu taky vyčítají místní. No tak místní to znají určitě lépe. Jestliže tam bylo podezření z korupce, tak mělo podnout trestní oznámení. Jinak pokud se týká veřejných prostor, tak ty si musí každá obec a celý stát jako celek bránit se vší vehemencí. Já nevylučuji, že se někdo takového mohlo stát, protože zde máme příklad, kdy přímo minister spravedlnosti se dopustil chyb a umožnil v podstatě nezákonné vydání pedofila do zahraničí právě z Kataru, kde nakonec se ten se nám vysmál, vysmál naší legislativě, přestože pan ministr tehdy, myslím, za US, ze které podstatným způsobem zešla i topka. Němec, tak sehrál velmi negativní roli a před celým národem sliboval, jak to Katar vyřídí. Takže na tyhle věci je potřeba dávat pozor a prostě stát, který by ztratil ochranu ve vlastním zákoně a institucích, které za ten stát zodpovídají, tak by byl podroben obrovským útrapám a proto jak tyhle věci je potřeba hlídat. Ale jinak obecně zase dobře platící klientela, která si zamiluje, dejme tomu, Teplice, napomůže ekonomicky obnovit lázeňské půvaby, umožní širší soužití, tak to by bylo v pořádku. Takže to záleží na té místní politice. Já tomu kraji, já ten kraj mám velmi rád, protože já jsem byl před rokem 89, konkrétně v roce 88, vytlačen až do Ústí, téměř jako za trest, ale tam jsem měl takovou živnou půdu pro odbornou práci zaměřenou právě na problematiku kraje, že toho dodnes nelituji a celou tu pánevní oblast jsem si zamiloval. Ona má obrovský potenciál, pokud se týká atraktivní výstavy kolem jezer, které vznikají na bývalých zatopených povrchových dolech. Právě u Teplic, tam je jedna z nejkrásnějších lokalit a tam jsou i specifické klimatické podmínky, že tam mohou vzniknout čtvrtí jako ve Středomoří i s podobnou květenou. To jenom tak na okraj. Já opravdu to neznám takhle a je to potřeba posuzovat. To, prostě nelze tolerovat zákon a veřejné prostory jsou veřejné prostory, kde musí platit náš zákon. Při plném respektování zvyku a podobně, ale to respektování zvyku nesmí na úkor zákona. A k tomu snad ještě jedna poznámka. Podobné rezidenční zóny měly tendenci vznikat i v Karlových Varech a tam šlo zase o ruskou klientelu. Mně se to taky nelíbilo, protože nesmí být ten veřejný prostor omezován. Já jsem byl poměrně nedávno služebně v rámci programu Erasmus v Neapoli a ta je příkladem toho, kam to nesmí dojít. Nikoliv pouze kvůli imigrantům, tam přece jenom ten jich se už začíná bránit a to by bylo na dlouhé povídání, ale tam vzniklo něco jiného. Tam nádherné zalesněné parkové prostory byly postupně privatizovány ve prospěch bohatých majitelů vil, čili tam máte kousíček od centra prostory 4x4, 4x5 kilometrů, které jsou i na mapě značeny jako park, ale jsou neprůchodné, jsou neprodyšně uzavřeny ploty a byly postupně privatizovány jednotlivými
radnicemi, tak jak se dostávaly různé politické strany k moci, jedna z posledních do privatizací, která znemožnila průchod těmito oblastmi, tak byla dokonce, když komunisté ovládli radnici v Neapoli. Takže není ten svět současný jednoduchý. Já znovu říkám, když poslouchá někdo z Teplic, musíte vyžadovat důsledné plnění zákona, aby důslední, pokud jde potom o prosazování obhajoby zákona směrem k vyšším institucím. A ten tlak je nutný vyvíjet. Jinak by se tam mohly taky vzniknout první no-go zóny, že? Pro naše místní obyvatele. No to by byl jiný typ no-go zón, jo? To, když někdo s majetkovou převahou si neformálně zprivatizuje prostor, tímhle způsobem je něco jiného, když dochází k snížení té bezpečnosti tím, že jsou tam lidé, kteří jsou spíše vytlačeni chudobou do extrémních pozic. To jsem viděl v Neapoli také, tam v okrajových čtvrtích museli začínají bourat 7 obrovských domů, které byly postaveny pro tisíce obyvatel. Měl to být architektonický zázrak, dělal to jeden architekt z Holandska a nedocenili to, jak rychle se bude vyvíjet spojení chudoby a imigrace, a tam se určitá část stala téměř no-go zónou. Jako. A těch 7 domů bude postupně bouráno. Je to nesmírně smutný osud. U nás naštěstí zatím ještě něco takového nehrozí. Musíme si bránit současný stav a musíme se také dívat kolem sebe, co se děje i ve Francii, i třeba v Itálii, a nepřipustit, aby se to, co se vydává za vzor, dostalo k nám. Ono, tam, jak jste hovořil, tak to jsou no-go zóna, znamená, že to jsou zóny, kam se nesmí chodit. Bez toho, aby tam nebyl člověk místní ohrožen. A já se domnívám, že jestliže oni tam vyhrožují, že když oni do těch vesnic, u těch modlán, kde koupili přes 25 tisíc metrů čtverečních a stavějí si tam nějaký sídlo, takže že tam ty lidi, když tam ty místní přijdou, že se taky nemusí vrátit, takže tam ty lidi nebudou smět chodit a nebudou moci chodit, no tak je úplně jedno, jestli je to no-go zóna z chudých poměrů anebo no-go zóna z bohatých poměrů. Zkrátka, bude to zóna, kam místní nebudou smět chodit. A já to považuji za nepřípustný, a to z obou těchto opačných úhlů toho sociálního spektra. Já s tím naprosto souhlasím. Já považuji vznik rezidenčních zón, protože to jsou no-go zóny, které vznikají na bázi rezidenčního principu, za velmi nebezpečné, protože jakmile začne takovéto parcelování země, tak to má vždycky opačnou reakci ve vytváření slamu v podstatě. Přesně, jo? No-go zón druhého typu. A u nás to nemá tradici. Proto jsem hovořil o těch rezidenčních čtvrtí také v Karlových Varech, kde to poprvé vzniklo až nad rámec zvyklostí českých. A dneska pozorujeme určité zárodky rezidenčních čtvrtí třeba v Průhonicích. Teď nemyslím ve spojitosti s Babišem, ve spojitosti právě s působením určitých částí imigrantů z bohatých struktur z různých zemích. Já chápu, že tam ty rezidenční čtvrti je snaha prosadit i z důvodu bezpečnosti, protože ti, co zbohatli určitým způsobem, tak se bojí bydlet v běžných podmínkách, když to řeknu takhle. Ale to jsou právě ty věci, vůči kterým musíme být ostražití, ať to jde z kterékoliv země, ať to jde z Kataru, z Ruska, ze Spojených států, odkudkoliv. Přesně tak, ať to jde z kterékoliv země, měli bychom si to ohlídat. Ale ještě jedna věc, jsme u toho, naopak jsem měl velmi pozitivní zážitek minulý víkend, kdy jsme byli s manželkou na výpravě kousek od Nového Strašecí, tam je údolí Loděnického potoka, moc krásné údolí i z lesy, a tam je vesnička Mšenecké Žehrovice, a nevím, jestli jste to někdy slyšel. Ne, neslyšel. A my jsme tam narazili na komunitu švýcarských přistěhovalců, poměrně silnou, která tam
obdělává pole, pěstují tam různé věci, vyrábějí křenový multivitaminový nápoj a prodávají velmi kvalitní brambory, cibuli a podobně, a který jsou rádi, že žijí v šenských Žehrovicích. Což mě překvapilo. Takže takováto imigrace, já si myslím, že je naopak vítaná a nepochybně zpestří ten region. Já si pamatuju, že jako dítě jsem vždycky chodil kupovat zeleninu k Bulharovi. Tomu se říkalo, jo, budeme nakoupit k Bulharovi. Pane docente, jak si určitě se sledoval výstupy, protože toho byly plný mainstream, z jednodenní konference ODS, kde byl, jak se dalo samozřejmě 100% očekávat, opět do čela zvolen neslaný, nemastný, aspoň z mého pohledu, Petr Fiala, ale jeho stejně neochvětitelná místo předsedkyně paní Udženia se tam nedostala. No, takže se toho chopil pan Stanjura, ke kterému mám teda možná ještě víc výhrad, nežli k panu Fialovi, protože ten je velice agresivní. Tak jak se vy hodnotil ten sjezd ODS a v podstatě jak jste hodnotil vystoupení, já doufám, že jste si ho podíval, toho řeporýce Novotného? Pustil jsem si, abych byl objektivní v posuzování, abych nedal na to, co o tom vystoupení psali, protože jsem si přečetl několik velmi negativních vystoupení. No, já bych to řekl asi takhle, ta volba, jestli Vondra nebo Novotný, on je na to jedno takové velmi pěkné slovo v ruštině, když poměrně vulgární, já ho nebudu opakovat. A když jsou ty obě varianty špatné, česky máme takové neutrální, odvozené od latiny, jeden za 18, druhý bez dvou za 20. Přesto si myslím, a teď mě za to kritizovala spousta lidí, jo, spousta lidí, kteří nemají rádi ODS, si přála, aby vyhrál Novotný, protože to by ta nová řeporýská tvář ODS byla opravdu jako něčím, co by ta stran, to by tu stranu velmi oslavilo. Vondra je nepochybně mnohem inteligentnější. Kdo ten projev sledoval, tak ho tam nejvíce překvapilo, kolikrát se tam pan Novotný opakoval a jak neuvěřitelně zdůrazňoval svoji loajalitu Fischerovi až trapným způsobem. Obsahově to bylo prázdné, protože on v podstatě řekl jedinou myšlenku, že je potřeba potřeba zviditelňovat tu stranu marketingovými excesy typy Pussy Riot. Jo? To já jsem takhle pochopil ten jeho projev a ještě se tam chlubil tím, že tak jak tak bude dělat poradce předsedovi Petrovi Fischerovi a vyznával se tam ze své zamilovanosti k ODS, aniž by, a to je zajímavé, zmínil i to, že ODS má své vnitřní problémy a ta její stopa v politickém působení, jak když vládla, tak když byla v opozici, není úplně pozitivní. Například to, že se nemůže ODS dneska přihlásit ke svým bývalým vládám. Moc, jo, ona může hovořit, že už je nová, že se obnovila, ale moc se chlubit Topolánkovými a Nečasovými vládami a účinkováním některých svých aktérů nemůže. A o tom nebyla ani řeč ve vystoupení Novotného, ale ani Saši Vondry, který nepochybně je inteligentnější, někteří říkají tím nebezpečnější. Já si myslím, že určité nebezpečí zde je ten návrh česko-americké základny, tak to je přímo výroba z České republiky terče pro atomový útok v případě té snahy, která se tady neustále prosazuje, to znamená vyvolat euroruský konflikt omezenými konvenčními zbraněmi, aby Evropa vykrvácela, on by patrně přerostl v jaderný, jde o to, zda by přerostl ve globální nebo ne, ale určitě Rusko by patrně ukázalo tu svoji jadernou sílu demonstrativně například u evropských zemí, které jsou vůči takovémuto útoku v podstatě bezbrané a
mohl by takový útok být vyprovokován ze strany Spojených států po, dejme tomu, nějakých zárukách, že se nerozšíří dál. To jsou strašně nebezpečné věci. Mít tady takovouto základnu v době, kdy to není Putin, kdo by stupňoval tu vzájemnou konfrontaci se Spojenými státy, protože si to ani nemůže dovolit z hlediska slabosti ruská, ekonomické a i celkové. Tam přece jenom to Rusko zdaleka nemá takovou vojenskou sílu. Tak je velmi nezodpovědné. Mě to překvapilo od Saši Vondry, čekal jsem, že tak daleko nepůjde. Já bych asi dovolil vás opravit, vy jste tam dvakrát použil jméno předsedy ODS jako Fischera, je to Fiala. Petr Fiala. Ano, on tam říkal, pan Vondra taky, že je to návrat Havloida. A to mě teda taky překvapilo, protože jak známo, za dob otce zakladatele ODS Václava Klause staršího, tak ti se, jak známo, s Václavem Havlem nemuseli. Vondra, Saša Vondra byl opravdu Havlův člověk a tak mě zaprvé překvapilo, že vstoupil do ODS a za druhý mě překvapilo, že si ho jako Havloida tato strana zvolila jako místopředsedu, i když se velmi vůči Václavu Havlovi vymezuje. Nepřekvapilo vás to taky, že tam zvolili kovaného Havloida do opoziční vůči němu strany ODS? Tak zaprvé to bylo od Saši Vondry poctivé, že se k tomu přiznal, že se takto snažil zviditelnit. Svědčí co o tom, že ODS se těžko dostane na úroveň té bývalé ODS založené na myšlence individuální svobody, čitelnosti politického spektra, respektování demokratického systému, důrazu na hledění vpřed a podobně, všechny ty principy efektivnosti, které jsou bytostně spjaty se jménem Václav Klaus starší, tak ty ona postupně opouští. Já bych řekl, že ODS tak trochu topkovatí a bude topkovatět dále. Samozřejmě tím bude obsazovat prostor topky, kterou těžko kdo vzkřísí. A otázka je, kdo obsadí ten prostor uvolněné politické konzervativní pravice. Zdá se to podaří trikoloře, která bojuje o to, aby dosáhla srovnatelného výsledku, a nebo zda ten prostor zůstane neobsazen a ty hlasy se rozdělí mezi několik stran podle různých sekundárních kritérií. To těžko se dá teďka odhadnout. Ale to, že se Vondra přihlásil k tomu, že je Havlovec, no tak já říkám, to je poctivé, tomu nelze vyčítat. Ano, já mu to nevyčítám, já se jenom divím. Já se také divím, že ta ODS ztrácí to, co ji udělalo jednou z mála stran, které vznikly na novém základě. Jinak tam je zajímavé, já když jsem dělal krátce v politice, tak my jsme si malovali mapy politické za první republiky a potom po listopadu 89. Bylo docela zajímavé srovnání a zjistili jsme, že ta voličská setrvačnost je obrovská, že vždycky jsme se tak trochu smáli, když jsme si začervenovali ty patologické zóny, jak jsme tomu říkali, že jo, tam, kde komunisti získali přes 20% hlasů, ještě hodně dlouho po listopadu. A zajímavé je, že ODS nám splynula s jednou politickou stranou, prvorepublikovou, se kterou jsme to tak trochu i nečekali, jestli víte, se kterou. Nevím, abych se vám přiznal, tak já jsem se na to z tohohle toho úhlu nedíval. Splínula s národními socialisty. Národními socialisty, myslíte Masarykovci? No, ano. Tak to bych neřekl. Ano, protože ten Klausův důraz na princip národního sebevědomí, spojený s tím důrazem na individuální zodpovědnost, spousta těch, kteří
volili za první republiku národní socialisty, tak přešla potom tato voličská tradice, ten voličský duch přešel potom k ODS. Ta ODS se od něho vzdaluje. Já si myslím, že nedělá dobře, že třeba část tohoto elektorátu toho Babiše jako symbol vzdoru, velmi sporný symbol vzdoru, protože on bude pořád lavírovat pod tím tlakem zvně, protože není tak silný v kramflecích. Takže část bude potom přecházet, bude hledat někoho dalšího, bude hledat Klause mladšího, bude hledat SPD, možná částečně i komunisty, tam záleží, jak se bude vyvíjet situace v téhle straně, ale to je tu největší část elektorátu, která byla spojena s ODS, tak ta je pro ní podle mě nedosažitelná. Ano, já si to myslím taky navíc, a to je velice důležité, aby tady zaznělo, Václav Klaus, který se vždycky stavěl velmi kriticky k Evropské unii, tak nedávno prohlásil, že by pro Českou republiku, že členství v Evropské unii je pro Českou republiku nezbytné. Takže on v podstatě, tak jak byl euroskeptik a nějak se tím netajil, tak najednou teď prohlásil, že je pro nás nezbytné členství v Evropské unii, což tedy mě jaksi nesedí s tím jeho dlouholetým postojem euroskeptika. No, ono to má něco do sebe, protože my musíme také umět bojovat za kvalitu vztahu v Evropské unii. A máme k tomu určité možnosti. Mám tím na mysli posilování V4, která je v současné době v defenzivě. Podle mě je potřeba být, a dal jsem to i do svého novoročního poselství na svůj blog, je potřeba být nesmírně obezřetnými v souvislosti s tím, co prosadilo Polsko. To je opravdu rána do zad V4 a doufám, že to ale V4 přežije. Mám tím na mysli to hlasování o tom, kdo je zodpovědný za druhou světovou válku. Já chápu, proč to Evropská unie okamžitě ráda podpořila, protože v tom viděla tu cestu rozbití právě té V4 a budeme se s tím těžko vyrovnávat. Je potřeba si uvědomit, že ono to je v podstatě legitimizování Mnichova. Ano. Jo, to je strašně nebezpečné. Tady už si Polsko zahrává s něčím, s čím by si opravdu nemělo zahrávat, ale já myslím, že to Evropská unie přežije. Tak já bych byl rád, aby to nepřežila, protože teď k tomu se ještě potom dostaneme. Mám na mysli to, jak předseda Evropského parlamentu Sisoli, Ital, socialista, liberál, zakázal české národní vlajky. Ale teď bych se chtěl vrátit ještě k tomu Polsku. Já se domnívám, že právě proto Evropská unie už vysílala takové jakoby průzkumné balonky vůči těm Polákům a právě proto, aby rozbila tu V4, a Poláci na to naskočili jak dobře nastartovatelná motorka. Velice si tím ublížili, protože Vladimír Putin odtajnil materiály, které ukořistil, protože když osvobozovali různá území, různé země, tak ty zelené výložky, ty jednotky šly okamžitě po archívech, kde se jasně ukázalo, že polská vláda ještě za Pilsudského vůbec neměla nic proti tomu, protože se připravovala smlouva mnichovská dlouho dopředu, takže se vůbec nic proti ní neměla a naopak si žádala už uloupnout a také později, už po smrti Pilsudského za premiérování Beka, si také uloupla kus území Československa a popravdě řečeno, dodnes to území zůstalo polské. Nikdy nám nebylo úplně celé vrátěno. Mám teďka na mysli Klacko. Ano, to je pravda. To se vědělo tedy před tím otajněním, ta nečistá hra Polska a hlavně, jak já říkám, legitimizovat Mnichov v současné době, to je něco tak nebezpečného, že nevím, jak to mohlo projít. No,
ono to mimo jiné ukazuje i na to, jak probíhají procedury v Evropském parlamentu. Ivan David to velmi dobře popsal, ano. Jak oni byli v podstatě podvedení. No jestliže funguje rozhodování o tak závažných věcech, které mohou otevřít cestu k třetí světové válce, ke zničení Evropy, se prosazuje hlasování takovým způsobem, že 10 minut před hlasováním řekneme, že se musí to odhlasovat a dáme ten materiál, aniž by se ten poslanec vůbec mohl prolistovat a ty největší sviňárny tam skryjeme, jako jsou některé smlouvy s neférovými firmami, tak to je něco, co, kde je potřeba být na poplach a říct, toto není ta Evropská unie, do které jsme vstupovali. A ještě k tomu, já vím, že jsou různé názory, jestli Evropskou unii opustit nebo za ní bojovat. Já si myslím, že pozice se neopouštějí. Evropská unie teďka půjde do obrovských turbulencí, to není vůbec jenom Brexit, a já srovnávám tu současnou dobu s bojem o investituru v 11. století a tam šlo o to, jaká podoba se tehdy vztahu církve a panovníka, jaká podoba se prosadí a jak se bude interpretovat křesťanská, respektive katolická církev. Tak my jsme v určité podobné situaci, pokud jde o interpretaci solidarity mezi národy, pohledu na globální otázky, lidská práva, úlohu národů a podobně. A z tohoto hlediska ten boj o to, jaká sjednocující myšlenka Evropské unie se prosadí, bude strašně důležitý. A buď to se prosadí, nebo neprosadí, a pak Evropská unie zanikne, protože bez jednotící myšlenky Evropská unie nebude schopna v tomhle světě existovat. Jak Angela Merkelová, tak i Emmanuel Macron a současně hlásná trouba Angely Merkelové Ursula von der Leyen prosazují vznik evropského superstátu, já tomu říkám Eurosajus. Domníváte se, že zrušení těch vlaječek na těch stolech, těch poslanců jednotlivých států, takže to bylo úmysl, aby tam nemohli poslanci vystupovat na těch televizních záběrech jako vyslanci jednotlivých suverénních států, ale aby tam byla jednolitá, neidentifikovatelná masa? Byrokraticko-buzeranským diktátem Evropskou unii nikdo nesjednotí. To nejsou ty myšlenky, na kterých by ona mohla fungovat. A já to považuji za naprosté selhání současných evropských reprezentací, kdy hodně špatné politiky budou nahrazovat ještě horší politikové. Je to jedno z obrovských rizik Evropské unie, ale prostě zde je a ještě se projeví v mnohem drsnějších podobách, než jsou nějaké vlaječky. Tak ona politika je o symbolech. A symbol státnosti vyjadřovala tato vlaječka. Ono to je vidět i na hraničních kamenech, ale to bychom se dostali úplně někam jinam. Já jsem chtěl ještě se zmínit o tom, že vy jste tady zmiňoval eventuální nebezpečí vzniku nějakého ozbrojeného konfliktu s Ruskou federací. Já bych řekl, že to nebude jenom konflikt euro, ale že to bude konflikt euro-NATO, potažmo Spojených států. A vidíme na těch minulých letech několik snah o to, aby se podobné konflikty rozmíchaly. Jsou tady dvě nebo tři různá ohniska globálního konfliktu. Jedno globální lodišťko je na Ukrajině, ukrajinsko-ruské hranici a pobaltsko-ruské hranici. Podle mého druhé lodišťko globálního konfliktu je na Blízkém východě a třetí je potom v Jihočínském moři. Teď v současné době se pozornost světa, ale i válečníků a jestřábů upřela právě na ten Blízký východ a tím zavražděním Kasima Sulejmaního, to je generál major těch revolučních gard,
na oficiální státní návštěvě v cizím státu. Jak se díváte na tento akt toho atentátu? Jsou lidé, třeba Martin Koller, kteří tam byli, znají to a říkají, že tyto gardy byly nejhorší zabijáci, kteří tam vůbec existovali a že jim velel právě ten Sulejmaní, tudíž on to nepovažuje za vraždu, ale za odstranění teroristy. Na druhou stranu já tvrdím, já to na rozdíl od něj, když se ho jinak velmi vážím, považuji za sprostou vraždu, vyloženě sprostou vraždu, protože Kásim Sulejmání byl jedním z vůdčích osobností, jednou z vůdčích osobností v boji a jeho gardy revoluční v boji proti Islámskému státu. Tak jak vidíte vy to zabití, ten atentát tím dronem na Sulejmányho? No tak pak se říkalo, že to byly rakety z vrtulníku, že on byl vlákán do pasti, že dostal oficiální pozvání, na který naskočil. Já jsem si v tu chvíli vzpomněl na knížku Vladař od Machiavelliho, kde tam také vylákali. Vždycky domluva na tom, že se spojíme proti třetímu, tak i největšího darebáka vždycky vyláká z pasti a byl zabit podle, byl zavražděn. Já si myslím, že to byla vražda, že jo? A že ty argumenty, které ex post bývaly dávány dohromady, tak jsou samozřejmě z hlediska mezinárodního práva a podobně úplně na vodě. Ale já v tom vidím ještě jednu věc, kterou jsem napsal hnedka v době, kdy se to stalo, tak jsem napsal na svůj blog a stojím si za tím a i pozdější reakce Karla Schwarzenberga, který velmi tvrdě odsoudil to zavraždění Sulejmana, tak mě v tom utvrdila. Teď já řeknu, co já si myslím, že na Trumpa jsou vyvíjeny obrovské tlaky, aby otevřel stavidla k provokacím, které by postupně vyvolaly konvenční a možná i jadernou válku mezi Ruskem a Evropou. Ano. On si tohle nepřeje, protože ví, že by se jí patrně nepodařilo zastavit. Já si Trumpa představuji jako trochu i člověka bon vivána, má rozsáhlou rodinu, určitě nepatří mezi ty přestárlé geronty politbirovského typu, které ovládají současný deep state a dosazují tam svoje figurky, které jsou natolik poslušné, že se neodváží ani nějakého vzdoru vůči těm nesmyslům, které ohrožují přežití světa. A já si dokonce myslím, že tam je i patologie strachu ze smrti, že prostě když tak umřeme všichni. Jo? Ano, že i tato myšlenka v tom deep stateu figuruje a tím, jak si tam vybírali poslušnější a poslušnější, tak už nejsou vůbec schopni této myšlence vzdorovat. Proto se ještě jenom, teď se vrátím k Sašovi Vondrovi, divím, že on takovou blbost na kongresu ODS řekl, když ví, o co jde. A Trump podle mě se snažil udělat známý postup z fotbalu, přenést hru na jinou stranu hřiště. Prostě to nebezpečí, které my si málo uvědomujeme, ve kterém se Evropa nachází, je tak velké, že on rozehrál tuhle hru s Iránem, přitom dobře ví, že do otevřeného střetu Spojené státy s Iránem nepůjdou. A vybral si k tomu, aby splnil několik věcí, tak si vybral Sulejmányho. Sulejmány samozřejmě vyvražďoval nejenom Islámský stát, což můžeme považovat za pozitivní, protože mu vždycky šlo to spojenectví ze Sýrií, ale on také vyvražďoval Kurdy třeba, že jo, kde se dopouštěl masakru vůči civilnímu obyvatelstvu. Takže ano, zase ano. Tak úplně svatá figura to není. Ne, to jsme nikdy neřekli. Ale tady jenom posloužil té hře dvěma hrám podle mě. Jednak přenesení hry Trumpovskému. Já jsem o tom skoro přesvědčen, já jsem to napsal okamžitě, ale jsem o tom přesvědčen, pak to doložím ještě jedním podpůrným argumentem. A druhá hra byla uvnitř Iránu. To, že na jedné straně miliony lidí plakali, když se uctívala památka Sulejmányho, ale na druhé straně poměrně moutné demonstrace v poměrně totalitním Iránu, přímo v Teheránu, to je něco,
co ukazuje, že i ten Irán má dost velký vnitřní problém a že tam šlo o i domluvenou hru mezi politickými silami, které v podstatě to zavraždění toho Sulejmányho podpořili a možná i podpořili, o tom se dá těžko spekulovat, jo, ale ta tragédie toho ukrajinského letadla, tam je spoustu otazníků. To mohla být už předem připravená součást dost cynické hry, ať už potom celkový výsledek té hry budeme hodnotit jakkoliv. Ale ti, co to čtou ve stylu Irán, Spojené státy a podobně, tak dělají obrovskou chybu, protože toto jsou hry, které se týkají vnitropolitického boje ve Spojených státech, vnitropolitického boje v Iránu a případně i dalších zemích. Ano. Ještě jedna poznámka k tomu, já jsem slíbil, že tam uvedu jeden podpůrný argument. Schwarzenberg vždycky podporoval Kurdy. Oni mají dokonce ve znaku symbol, který je odvozený od Kurdů, protože jsou nějak i zpříznění. Najednou Schwarzenberg se postaví proti prezidentovi Spojených států, nazve ho teroristou a zločincem, v podstatě nepokrytě, přestože Sulejmány vraždil Kurdy. No tak to ukazuje, že ta dominantní hra je prostě Trumpova administrativa versus Deep State a od toho se odvozuje všechno. Já bych ještě dodal k tomu, že zase z informací, které se později dostaly ven, že Sulejmányho popularita a ambicióznost začala pomalu nejenom, že přesahovala přes prezidenta Ruháního, ale začalo pomalu ohrožovat i ajatoláha Chamenejího. A proto také slibovali ohromnou odvetu, vyvěsili na mešitu, hlavní mešitu, tu rudou vlajku, nebo nějakou tu vlajku od 7. století tam nevisela. To je ten džihád všemi způsoby. A ta odveta byla v podstatě velice vlažná, aby si zachovali tvář. A ještě předem Spojené státy varovali a ty stačili odvést veškeré ty vojenské síly, takže tam došlo jenom ke zranění asi 11 nebo 12 vojáků, nebo tak nějak. Nehovoří to, pane docente, i o tom, že opravdu ty špičky toho Iránu, mám teď na mysli prezidenta Ruháního a ajatoláha Chameneího, byli dopředu informování, stejně jako Vladimír Putin, o tom, že je potřeba v rámci zachování míru na světě před nebezpečím jaderné války, právě díky tomu Deep Stateu a jeho tlaku, takže to byl v podstatě obětní beránek? No, vypadá to tak, a že to bylo přímo domluveno s určitými kruhy v Iránu, aby se spojilo příjemné s užitečným. Čili na jedné straně se umožní toto přenesení hry a na druhé straně se podpoří pozice těch v Iránu, kteří můžou reprezentovat Irán poněkud střídnější ke Spojeným státům. Tak teď bych se zase převesoval trošičku, no hodně na východ. Co říkáte na krok Vladimíra Putina, demisi Medvěděvovy vlády, ustanovení nebo zvolení, protože Duma ho zvolila většinově, Mišustina premiérem a vůbec co těm legislativním změnám v Rusku říkáte? Dokonce já jsem četl, že Putin už uvažuje o tom, že by nemohl, že už nebude moc být prezidentem, chce udělat opatření nebo udělal, aby ani další čtyřleté nebo pětileté období vynechal a zase byl zvolen. A nemáte dojem, že Vladimír Putin počítá s tím, že chce víc pravomocí přenést na parlament z prezidenta a počítá s tím, že v rámci nějakékoliv třeba předsedy Bezpečnostní rady státu bude ovlivňovat to dění v Rusku a na mezinárodní scéně i nadále, aniž by oficiálně byl ve funkci prezidenta. Jak to vidíte vy, tady ty změny, které přišly
pro mě aspoň neočekávaně a rychle? No, já se přiznám, že jsem jim nevěnoval takovou pozornost, protože jsem velmi intenzivně sledoval problematiku penzijního systému, která kulminuje, a to je opravdu, to musí člověk hodně toho načíst, přečíst, prokomunikovat a podobně. Nicméně, já se pozastavuji nad tím, že ještě v souvislosti s tím Putinovým manévrem, když to tak nazveme, nepadlo jedno jméno. Jméno nejúspěšnějšího politika 20. století. Lavrov. Ne, politika, kterému se podařilo obrovskou zemi vyvést ze slepé uličky a udělat z ní mocnost, která... No to je Stalin. Ne, taky ne. Stalin, ten přeci tu zem dostal jako zaostalou a předá, když zemřel, tak byla... Pozvedl zemi, tu revoluci dělal Lenin díky svému intelektu. Zaplatilo se za to spoustou vedlejších dopadů, ale podle mě nejúspěšnější politik je ten Xiaoping. Jo, myslíte takhle, tak to já jsem zase myslel jako politika v Rusku. A jo, pardon, já jsem myslel teďka světového politika. Já si myslím, že není úspěšnější politik v 20. století, když ho vezmeme celé, od začátku až do konce, než ten Xiaoping, který prošel období mladého nadšenství, velkého revolucionáře, politickou oběť, reformátora, člověka, který dokázal být i tvrdý a člověka, který dokázal předat moc celkem funkční garnituře. Já si myslím, že Putin je natolik srostlý s perspektivou Ruska, že všechny okroky teďka, které už bude dělat, můžeme číst jenom jako způsob předání moci do funkčních struktur. Jo? Tam je potřeba vědět, že v tom Rusku jsou taky jestřáby, že jsou tam taky nesmírně silné korupční struktury, když tam se přece obrovská kritika na Medvěděva jako toho, kdo kryje ty struktury, a teď je otázka, jestli do jaké míry je v nich sám namočen a nebo do jaké míry je ustupoval před jejich silou a neměl tu schopnost je ovlivnit, nechal ho Putin zatím, co by předsedu vládnoucí strany a tak dále. Čili Putin se podle mě rozhodl dělat postupné kroky, aby vytvořil funkční strukturu moci, která na něm bude stále méně závislá a přitom se bude snažit si ponechat v ruce takový ty klíčový mechanismy. Čili já bych tomu řekl ten pozdní, ne opožděný, ale pozdní manévr Deng Xiaopinga, který se mu podařil skvěle, tak jako se mu podařil ten ofenzivní manévr modernizace Číny. A když budu chtít číst Putina, tak ho budu číst tady tímto prizmatem. Takže tam dal technokrata, tam se o něm zajímavě vyjádřil Bašta v tom rozhovoru, to jste asi zachytil, že on dělal vlastně na katastrálním území a jako technokrat tam právě bránil manipulaci korupci, protože Rusko nemělo vůbec rozvinutý systém katastrálního území a tam hrozila obrovská korupce, že on dal do pořádku to Rusko v téhle oblasti. To si někdo myslí, že to je nepodstatné, ale ono to možná bylo v té době otázkou přežití. Má v rukou obrovské množství informací, které těžko, i personálních, jo? I všech informací o různých podvodech, ke kterým došlo. Takže to rozhodně není tak slabá figura a uvidíme, jak bude si vést v dalších těch mocenských strukturách, ale já bych to řekl tak, že on záměrně postupně opouští určité pozice, aby si kolem rukou to nejdůležitější a teďka hledá, kdo jak se v těch změnách projeví, u koho dojde k tomu ejakulaci o prekox, kdo bude schopen sledovat ty jeho záměry a být vůči ním lojálním, takže takhle bych to sledoval. Já bych ještě se k tomu vrátil a po přestávce potom bychom se, než dostanou prostor naši posluchači, tak bychom se ještě bavili o té penzijní reformě a o paní Maláčové, ale je to na díl, takže do té přestávky bych to nechtěl teďka už toto téma otevírat, tak bych se zeptal, co se týče těch událostí v Rusku. Myslíte si, že ano, o tom Mišustinovi je známo, že on zná i má hodně má materiálu v ruce na různé oligarchy a ti to vědí, právě protože to rozkrýval všechno.
není pravda, jak se tady psalo, že on v podstatě ten tu zásluhu má na tom, že tam prosadil Rusku EET, to je nesmysl. On tam v podstatě udělal tu práci, která tam nebyla, to znamená, že dal do pořádku veškerou legislativu, co se týče financí a nemovitosti katastru. Ale nemyslíte si, pane docente, že to byl jeden z důvodů, proč ho tam Vladimír Putin instaloval, že on má v rukou kompro na různé ty oligarchy, který držejí v podstatě v ruce největší financování státu? No samozřejmě. A možná nejenom v Rusku, jo? Že on z této pozice, tím, že má v rukou archivní materiály, tak ví, co komu patřilo, která půda v celém velkým teritoriu Sovětského svazu, takže ta jeho pozice je mnohem více silná, než si kdo dovede představit. A vlastnictví půdy bylo proto velké carské Rusko a později pro sovětské Rusko vždycky klíčovým. Ano. To byl hnedka podle mě třetí dekret. Ano, dekret o půdě. Tu zkoušku. Ano. Dekret o míru, dekret o moci a dekret o půdě. Ano, ano. Že? Takže uvidíte, jak čekáte, že se bude ve funkci premiéra prezentovat pan Mišustin. Medvěděv byl v podstatě upozaděn. Nikdo ho necitoval, nikdo nikam se nevydával. V podstatě premiér Ruska to byl v podstatě pan Nobody, kdežto jediným člověkem byl vždycky prezident Putin. Myslíte si, že teďka u toho Mišustina to bude jiné, anebo taky bude pán v pozadí? On bude pán v pozadí. Jo, on někoho přijme a tak dále, ale on se nebude snažit hrát na nějakého politika, který objíždí svět, zaujímá kontroverzními výroky a podobně. On bude pracovat na vnitřní správě Ruska. A postupném pozičním posilování své struktury, kterou bude ovládat. Tak a teď ještě poslední věc. Vy jste, pane docente, před vysíláním požádal o zkrácené vysílání. Teď jsme se domluvili, že budeme vysílat přesně do 21. hodiny. A požádal jste o písničku Karla Haštera Svoboda je svoboda. A my vám ji teď na začátku přestávky zahrajeme. A takže si máte po ruce, tak si pusťte Svobodný vysílač na počítači. A protože já vám musím stáhnout Skype, aby to nerušilo. A poslechněte si tu písničku, protože ta první písnička naší přestávky, která teď nastává, je určená právě pro vás. Výborně, děkuji moc, už to dělám. Tak vážení, a my se zase uslyšíme ve 8:45. Je po přestávce a já volám pana Radima Valenčíka. Slyšíme se? Slyšíme se. Tak ještě jednou, pane docente, dobrý večer. My jsme tady před přestávkou slíbili, že se popavíme o tedy krátce, aby se taky dostalo na naše posluchače, že se pobavíme o důchodové reformě, kterou připravuje paní Maláčová. A mě nejvíc zaujalo, že vyhrožuje, že za nějaký čas nebude na důchody. Vůbec. Tak já nevím, proč by nebylo na důchody, když například pan premiér Babiš při návštěvě Merkelové koncem loňského roku prohlásil, že z České republiky odchází rok co rok 800 miliard korun. Tak a to třeba tím, že máme špatné zákony, co se týče korporací, které tady u nás ovládají v podstatě obchod a všechno, a dále naše velké poplatky do Evropské unie a do NATO. Jak vidíte vy tu důchodovou reformu, pane docente? Budeme mít vůbec na důchody? Nebo... Já si myslím, že ji lze udělat bez jakýchkoliv vyšších nákladů z jejich vlastních vnitřních zdrojů a bez toho, aby komukoliv přinesla negativní důsledky. Já jsem o tom hluboce přesvědčen a troufnu si to obhájit v diskuzi s kýmkoliv, kdo je schopen rozumně uvažovat. A to na bázi využití toho zdroje, který je doposud velmi nevyužíván a o kterém doposud nikdo nemluví. Ale než řeknu, o jaký zdroj se jedná, tak jenom připomenu několik věcí. Kalousek nedávno zautočil na Babiše v souvislosti s tím sporem Maláčová a Schillerová, když Schillerová říká, žádná reforma neprojde do voleb, tak říká, že oni ani žádnou reformu nejsou schopni udělat. To se může stát,
Ale co já tvrdím, tak Kalousek není schopen předložit žádný smysluplný projekt reformy, protože právě strany jejich typu, ty, které jsou globálně závislé na současné moci, kterou oni uctívají, tak nepřipustí takovouto reformu, respektive abychom ji prosadili, tak budeme muset tvrdě bojovat. A já jsem přesvědčený, že tlak na Kalouska, respektive ty pravicové strany, které budou kritizovat Babiše, že není schopen reformu dát, aby oni zveřejnili svoji představu, takže je strašně důležitý. Klaus se také nedávno zmínil o penzijní reformě a řekl, že v nejbližší době nenastal čas pro takovou reformu. Takže bohužel ani on si nedokáže představit. Já se domnívám, že to je škoda, protože on by byl přímo takovým typickým hrdinou té reformy, o kterou jde. A teď ještě k té otázce zdrojů. Když bychom vyšli ze stávajícího fungování penzijního systému, tak skutečně za zhruba těch 15-20 let bude ten systém dost deficitní v důsledku demografických vln a pak se to zase začne zlepšovat. A ne zase na dlouho, zase na nějaký ten cyklus jedné generace a pak se to bude zhoršovat. My potřebujeme něco jiného. My potřebujeme stabilní a dobře fungující penzijní systém. Už i proto, že nevíme, co s tím udělá třeba výrazná digitalizace ekonomiky nebo automatizace ekonomiky v rámci takzvaného průmyslu 4.0 a podobně. Teďka, co já se domnívám, o co jde. A to je podle mě zásadní spor, tedy zatím není v dohledu spor, aby se přecházelo u nás ke kapitálovému, respektive fondovému systému, aby byl likvidován průběžný systém. To si zatím u nás nikdo nedovede, netroufá explicitně navrhnout, protože se ví, jak tento přechod dopadl v Maďarsku, Polsku, Pobaltí, že se slibovali až 7% výnosy a všechny tyto systémy nejsou schopny porážet inflaci v těch jednotlivých zemích, neboli ty prostředky jsou rozkrádány a ten stát s tím má obrovské problémy. Tak to je myšlenka momentálně pasé, můžou někteří čekat za bukem, aby znovu oživili a řekli třeba, tak bude jenom základní minimální důchod, ze kterého se ani nebude dát žít a všechno ostatní vaše soukromá věc. S tím také asi neobstojí na veřejnosti, protože ten průběžný systém má obrovskou setrvačnost a ho nelze tak prostě rozebrat jednoduše. A teď k tomu největšímu zdroji. Ten spor souvisí s tímto. Všimněte si, že i Medvěděv v Rusku a teďka Macron ve Francii se to pokoušeli řešit tím nejjednodušším způsobem, to znamená prodloužit dobu odchodu do důchodu. No když prodloužíte dobu odchodu na 100 let, tak nemáte s penzijním systémem problém, že jo? To je jednoduché, tam nebudete komu ty důchody vyplácet. Je to řešení, které ale z hlediska bilance rozpočtové k ničemu není, protože jakmile prodloužíte dobu odchodu do důchodu, tak se vám sníží hranice toho, co jsou lidé ochotní, když jsou dobře motivováni dělat po formálně stanovené hranici odchodu do důchodu a ve skutečnosti těch lidí, kteří budou pracovat ve vyšším věku, bude méně. Já jsem na to vymyslel a namaloval grafy, se kterými teďka jedu na mezinárodní konferenci, které to dost názorně ukazují. Čili prodloužení odchodu do důchodu do penzijního systému nezvyšuje, ale dokonce snižuje příjmy, což je velký omyl těch, kteří to navrhují. Dokonce i Maláčová v jednu chvíli utkvěla a řekla, že když se neudělá rozumná reforma, tak se bude věk muset prodlužovat až na 70 let. To je skutečně nesmysl. Tady je základní spor mezi tím, jestli půjdeme paušálním prodloužením, vynuceným prodloužením doby odchodu do důchodu, nebo do toho systému zabudujeme motivace, aby ti, kteří chtějí a mohou, byli co nejdéle produktivně činní, čili výdělečně činní, aby dále přispívali do toho penzijního systému, aby z toho také měli dost pro sebe, aby se jim to vyplatilo a aby toto stabilizovalo penzijní systém, protože tam je obrovská ekonomická rezerva, která uvolní, jakmile se vytvoří takovéto motivace, tak uvolní další faktory, které budou zabezpečovat, aby ten člověk se dlouhodobě cítil psychicky i fyzicky. A to je jak práce profesních organizací, tak motivované lázeňství, zejména pak zdravotní péče a i celoživotní vzdělávání. A
tam je mnohem více zdrojů, než představuje ten demografický výkyv, zvláště když se to včas spojí. Čili nás čeká spor mezi tou snahou prosadit paušální prodloužení doby odchodu do důchodu a mezi snahou vytvořit podmínky pro individuální dobrovolné prodloužení odchodu do důchodu. A zatím tady tomuto druhému stanovisku se nedává žádný mediální prostor, což je obrovská škoda, ale také to o něčem vypovídá. Tak ono to je s tím dobrovolným prodloužením už to v podstatě odchodu do důchodu, to v podstatě funguje už dneska. Především... Není, nefunguje, ten systém je zlodějský. To se nevyplatí. Ten systém místo toho, aby motivoval, tak skutečně zvýhodňuje ti, kteří prostě po odchodu do důchodu prostě odejdou z jakékoliv aktivní činnosti. My máme také nejstrmější křivku poklesu. Jo? Když vezmeme tu hranici dosažení důchodu a potom, jak naroste počet těch, kteří už nefungují jako vydělečně činní, tak u nás je ze všech zemí Evropy ta křivka nejstrmější. To znamená, že to je špatně nastaveno. Na druhou stranu, jak paní Maláčová vyhrožovala odchodem do důchodu do 70 let, tak já to považuji za nesmysl, protože si neumím představit, jak například by 70-letí zedníci pracovali, jak by pracovali 70-letí zemědělští pracovníci a kromě tedy vědeckých pracovníků a lidí v administrativě, ti lidé ve výrobní sféře, kteří vyrábějí, kteří skutečně jsou zdroji příjmu státu, tak ti by to do 70 let v podstatě fyzicky nemohli vydržet přece. No ale oni také nebudou potřební. Tady opravdu ta rychlost těch technologií, které budou odstraňovat fyzicky namáhavé výkony, bude velmi rychle se snižovat. Navíc patrně vstoupí do ekonomiky už během 10 let, což je ještě před tou hranicí toho, kdy začne být ten systém ve významnější krizi robotové skelety, že člověk prostě si vleze do konstrukce a bude schopen ovládat ji s minimální fyzickou námahou. To neříkám, že tam budou dědečci babičky, ale pro lidi v období, kdy si oddělávají klouby, tady tohle bude významná pomoc. Ale hlavně oni vzniknou nové profese, které budou využívat zkušenosti, které lidé mají. A jak já jsem říkal, strategické pro každou zemi bude vytváření vícegeneračních tvůrčích týmů, mezigeneračních tvůrčích týmů. To je nutná podmínka, aby dynamické technologické změny byly zvládnuty, aby to nedopadlo, jako když chtěli ušetřit na vlastních tvůrčích týmech v Boeingu, tak bude podmínka udržet právě co nejvíce kvalifikovaných lidí ve hře a také vést i kvalifikované dělníky k tomu, aby si dlouhodobě kvalifikaci zvyšovali už z hlediska dozoru nad těmi technologickými procesy. Takže to je naprosto reálné. Tady jde o vytvoření dostatečného motivačního systému. Tady jde o to, aby člověk to, co dá v poproduktivním věku do toho penzijního systému, aby se mu vrátilo zpátky po počtu nějaké solidární částky, kterou můžeme chápat i jako daň nebo jako automatické nastavení systému. Já když jsem někde řekl, zdaníme důchody, tak mi řekli, jaké jsou zločinec, ještě okrát důchodce. A oni vůbec nepochopili, se kterými jsem na toto téma diskutoval, že vlastně, když zavedeme zdanění důchodu jakožto zdroj financování jednotné základní částky, tak vlastně bereme těm šťastnějším, těm úspěšnějším, ať už tím, že mají větší příjem, nebo že mohou déle pracovat, aby zafinancovali vyšší důchody těm chudším a ty, kteří mají profese, které jim neumožňují se dlouhodobě uplatňovat. To je ta základní solidarita, kterou můžeme do systému vložit. Což nevylučuje, že tam můžeme dodat ještě další příjmy z daní, a dokonce by stačily příjmy z těch daní, které vygeneruje ekonomika právě tím prodloužením doby, kdy se někteří budou uplatňovat. Ten systém by byl efektivní, fungoval a jde jenom o to nebránit, aby byl zaprvé veřejně prodiskutován a někteří tomu brání právě proto, že třeba nechtějí, aby Česká republika měla určitou perspektivu silného státu z hlediska vnitřní infrastruktury a exportní výkonnosti, a následně takovýto systém připravit. Mm-hmm.
Já vím, že vy jste s vaším týmem zpracoval velice podrobný materiál této důchodové reformy a poslední, když jsme tady se spolu o tom bavili, tak jste říkal, že to nabídnete odpovědním pracovníkům třeba ve vládě, na ministerstvech. Uspěli jste nebo se s vámi nechtěli vůbec bavit ti ministerští úředníci nebo ministři dokonce? Ale tak určité úspěchy jsou. Já také toto nemohu dělat jako plné nasazení, protože já musím učit, musím vést určitou agendu na škole administrativní, ale jednak tady bych chtěl poděkovat těm kolegům z SPD, kteří nám v tomto pomohli, se nám podařilo iniciovat významnou diskuzi v poslanecké sněmovně, na které byli i zástupci Národního rozpočtového výboru, na které byli i poslanci jiných stran, čili to byla akce, na které byli i významní odborníci, na které byli i zástupci ministerstev. Ta diskuze v parlamentu měla velkou váhu a já doufám, že z ní vyjdou i materiály. Máme jednoho člověka, nebo člověka, který s námi už se spolupracuje, máme v komisi Maláčové, který předkládá svůj alternativní návrh a budeme tlačit na to, aby ten návrh byl brán více v úvahu. Objíždíme mezinárodní konference, kde zejména mezi Poláky to má obrovský ohlas, to, co navrhujeme, ale i v dalších zemích. Měli jsme k tomu několik dalších propagačních akcí, jednou mě pozvali dokonce Piráti, ale tam to je strana, která nechá všechno hnedka spolitizovat, jakmile se na ní trošku zadupe tím, že se o někom rozšíří lži a tam se tedy rozšířili o mě lži, tak oni se hnedka vystrašili místo, aby jako správní Piráti si ověřili, jak to ve skutečnosti je. Mám teďka připravenou významnou akci na půdě sociální demokracie, takže se tady postupuje určitým způsobem. Samozřejmě, že ono to máte tak, že musíte vnímat ty zájmové struktury, které tady působí. Ministerstvo třeba, nebo ta oblast vlády má zájem mít co nejvíce peněz pod kontrolou a rozdělovat je podle svého uvážení, takže si vůbec neuvědomuje, že když by šli cestou, oni si myslí, že když sníží výdaje na důchody prodloužením doby odchodu do důchodu, že budou mít víc peněz na akce typu už dneska bývalého ministra dopravy a podobně, víc peněz, jak je rozfofrovat. I tento zájem tam bohužel existuje. Existuje tam i to číhání na to, že se průběžný systém rozpadne a pak se nabídne fondový, čili je tady potřeba čelit i určitým velmi silným zájmovým lobby. Ano, v Evropě už se ukázalo, že ty fondové systémy v podstatě vždycky, téměř vždycky, začaly s těmi svěřenými penězi podnikat a začaly je investovat, například německé fondy do dluhopisů Řecka, nakonec z toho byl krach Řecké republiky, protože ten tam je. A ty fondy v podstatě prodělali kalhoty a ty důchodci splakali nad výdělkem. Takže ty fondy, soukromé fondy, asi to, co navrhovali tenkrát, myslím, že za vlády Nečase, ale možná se mýlím, ten třetí pilíř, tak to je asi slepá ulička, protože to se všechno rozkráde. Je to velmi nebezpečné a zejména pro slabší zemi, třeba Švýcarsko, díky silnému bankovnímu systému a určitým vazbám na přímou demokracii toho státu a tak dál, tak je schopnost si lecos uhlídat. Ale u nás by to byla čistá rozkrádačka, tak jako v těch jiných zemích. Takže když srovnáváme, tak musíme být vždycky taky opatrní. Ale hlavně bariérou nejsou jenom tato zájmová lobby, tomu se dá ještě i čelit. Bohužel část veřejnosti, která je sociálně citlivá, má obavu, aby nebyli okradeni, ale patří mezi ně i lidé kvalifikovaní, tak třeba nejsou schopni používat svůj mozek, protože jsou někdy tak zkostnatěni ve stereotypech, že jak slyší zdanění důchodů, tak si vůbec neuvědomí, že když vezmeme všechny peníze, co přicházejí do důchodového systému, tak jsou dneska peníze z odvodu. Jo? Dneska se nedotovávají ty důchody, naopak se z toho systému odvádí. Kdybychom požadovali, aby ten systém byl samonosný, tak vezmeme ze zdanění důchodu
proporcionálního peníze na to, abychom zaplatili tu jednotnou částku, čímž drtivé většině těch chudších lidí pomůžeme. Oni si zlepší oproti současnému stavu. Záleží jenom to, nakolik zdaníme ty důchody těch, kteří jsou na tom příjmově a i z hlediska délky produktivního uplatnění lépe, ale nesmíme zase ten systém udělat demotivující tak, aby nevedl k tomu, že lidé si budou dlouhodobě připravovat na to, aby je práce bavila, dělali co jí nejdéle, protože to je naplnění jejich společenské důstojnosti, možnost také užívat si výhod ze společenských kontaktů, které mají. My musíme převexlovat ten vývoj k tomuto myšlení a k zodpovědnosti každého za to dlouhé uplatnění už třeba od raného věku. A udělat ten přechod naprosto citlivě, což samozřejmě lze a současně dostatečně rychle tak, abychom nebyli ohroženi tím demografickým cyklem, který nás čeká kolem toho roku 35 a 30 až dejme tomu 40. Já si myslím, že to se zvládne, pokud budeme, a tady opravdu bude, to bude zkouška inteligence národa. Tak zatím díky, když se v dalších pořadech k tomu penzijnímu systému nebo k té reformě ještě budeme vracet postupně, protože to je taková, jak se to správně řekl před pořadem, trvalka. A teď bych se podíval na dotazy, které nám tady lidi posílají. Omlouvám se Pepovi ze severu, který se snažil dovolat v době, kdy jste tady vykládal ten penzijní změnu penzijního systému nebo reformu, takže jsem nemohl do toho zasahovat dalším telefonátem. Takže Pepo, jakmile budete mít možnost, tak zavolejte a já vás vemu. Pánové, moc vás zdravím. Nedokážu si ale odpustit. Kdo za smrtí Kubery je? Určitě přijde Koudelka a bude tvrdit, že Kuberu zamordoval Xi Jinping nebo Putin, a nebo to taky mohl být i agent Tvrdík. Jistě použili čínský novičok. A je v tom jasno, ale teď vážně. Nemyslíte, že Hřib, Kalousek, Novotný či další přijdou s něčím podobným, aby se zase zviditelnili? Co si pan Valenčík myslí o starostovi Řepory? Zajímal mě analýza osobnosti. Díky moc a mějte se fajn. Petr z Prahy. No, to první je velká fabulace a myslím, že Kubera byl tak oblíbený, že nikdo nebude nějak na toto téma spekulovat. Ne, to si dělal srandu, taky to tam píše. No a pokud se týká toho druhého, tak já jsem se k Novotnému vyjádřil. Já považuji jeho psychiku za ne úplně zdravou, když to řeknu takhle. A já jsem vycházel ne z toho, co se o něm píše, ale jak jsem sledoval ten jeho projev. Doporučuji každému, kdo ho neslyšel, ať nepřebírá sekundární analýzy, ale podívá se na něho, kdy tam chybí a naprostá, on kandiduje na klíčový post v ODS, absolutní servilita vůči, teď už to nepopletu, Petrovi Fialovi, 15krát deklarovaná, jo, kdyby 3krát, ale 15krát, to je trochu moc. Absolutní ztráta sebereflexe ODS jako takové, jako jediný program politika marketingu typu Pussy Riot, čili dělat excesivní akce a spolehat na to, že se o mě bude mluvit. To je herostrátovská strategie. Jo? To je, tak já si myslím, že takhle by politická strana neměla fungovat. Nehledě na to, pane docente, já vím, vy pracujete se spoustou mladých lidí, ale vy mu rozumíte? Já mám totiž problémy při jeho způsobu mluvy mu rozumět. To mě se přiznám, že mě nedělalo potěž. Já jsem mu v některých věcech možná rozuměl až moc dobře, ale prostě není možné nechat si devastovat takhle politickou scénu. To už bychom z toho dělali úplnou šaškárnu a to by neprospívalo politické kultuře u nás. A další část toho dotazu od Jirky z Pardubic. Zdali se nedomníváte, že o Novotném, kdyby nedělal ty excesy, tak by pes neštěkl. Ale tím, že se zviditelnil, tak nedomníváte se, že on zase, pardon, to není, to byl, ještě to není Jirka z Pardubic, to byl Petr z Prahy. Nedomníváte se, že by se k tomu mohl přidat i někdo další z politiků?
v podobném směru. No, protože já jsem říkal, že pusit rejotizace politické scény je nebezpečná. A ona oslabuje ten faktor zodpovědnosti a racionality, který je základem toho, aby země zejména ve složitých podmínkách obstála. Mě tam trošku mrazilo chvílemi, kdy on říkal evidentní, podle mě nesmyslí, nebo ještě hůř, nevím, jak bych to nazval, když se dopouštěl neuvěřitelně excesivních výroků, a podstatná část sálu mu tleskala, tak jsem říkal, no to, ano. To je strana, kterou Klaus starší zakládá jako stranu svobodně uvažujících lidí nesoucích zodpovědnost za své racionální rozhodování z hlediska dlouhodobých zájmů země, ve které žije, to je jiná strana. Je to jiná strana. Takže to jsme odpověděli dotaz Petra z Prahy a teď je další dotaz. Dobrý večer, vážení. Hovořili jste o Fialovi předsedovi ODS. Neslaný, nemastný. Tu a tam se snaží zviditelnit nějakým tím stupidním výšplechtem, kdy je na místě otázka, zda to splodil sám, nebo mu někdo pomáhal. Vodit ho při jeho projevech po poli je pohnojíno. Tak tento intelektuální trust se například vyjádřil ve smyslu, že plebs by neměl volit prezidenta, ale opět jen sněmovna. Asi mu maličko uniká, že sněmovna je taky volena tím plebsem. Co myslíte? Díky, Jirka z Pardubic. No samozřejmě, to je to právě odchod od té klausovské tradice ODS, jo? Důvěry k člověku, obracet se na člověka. To je jako, když právě Novotný v tom svém projevu řekne, když lidi jsou blbí, oni se nechají oklamat těma trikama, co dělám, a my je musíme ještě víc blbnout, aby ten marketing toho Pussy Riot-ovského stylu byl ještě efektivnější. A musíme počkat, až vychcípají ty, kteří si mozek nenechali vymýt, a potom s těma, kteří si ho nechají vymýt, no to se bude dělat dobře politika. No to je určitý způsob, jak tu politiku dělat, ale já se nedomnívám, že to je způsob šťastný. Víte, pane docente, já od samého začátku po revoluci, nebo po listopadu, nebo co to nebyla, to už víme, ale po listopadu 89, tak po osamostatnění se, nebo po rozpadu republiky, abych byl přesný, tak jsem začal prosazovat maximální možné míře přímou volbu. Nejvíc se mně líbila, nebo líbí, volba senátorů, protože to je v podstatě dvoukolový systém s přímou volbou osobností. Proto jsem velmi přivítal, že se sněmovna rozhoupala a přijala ústavní zákon o přímé volbě prezidenta. Ale teď, pane docente, co říkáte na to, že nejenom ODS pana Petra Fialy, ale i pan Václav Klaus mladší, takto šéf Trikolory, hovoří o tom, že by byl a zvedl ruku pro to zrušit přímou volbu prezidenta a opět ji nechat na sněmovně a senátu. Takže kde je nějaké novum u Trikolory? V čem je novum, když on by to také není příznivcem přímé volby prezidenta? No já jsem ten výrok nezaznamenal, jestli je to pravda, tak pokud bude pokračovat v takovémto vidění reality, tak bude rád, když vyinkasuje peníze za 3 dosažená procenta. Jo, to jsou strašně nebezpečné výroky, protože já to uvedu jako kontrast k jednomu. Mně se dneska stalo u státnic, nevíme si to, ale jo, státnice jsou veřejné, tam může kdokoliv přijít, tak to může kdokoliv slyšet. Když je jeden student vytáhl otázku veřejné volby a měl vysvětlit otázku z mikroekonomického hlediska, proč se používají zastupitelské prvky v té veřejné volbě, což vykládáme přes transakční náklady, že to by bylo mnohem dražší, nemusí se včas dojít ke shodě, některá rozhodování musí být online v čase a podobně, má to své důvody a platí ta společnost za to právě tím efektem zastoupení a vznikem různých zájmových lobby. A
on místo, ten student řekl, že to je proto, aby se lidi budou zhánět informace, že stačí, když to nechají v rukou těm lidem, kteří odvolí, protože ti si potom budou zhánět informace, aby co nejlépe rozhodovali. Já se to považuji za názor šílený takový. To jo. Já jsem teda říkal, pro boha, jo, tu druhou otázku z makroekonomie ten student uměl dokonce dobře. Já jsem mu pak říkal, pro boha, ještě si přečtěte něco, co říkáme, protože když tohle budete říkat, že to je názor těch, co vás učili, tak nás budou považovat za blbce. To, že vás takhle budou považovat za člověka, který takovéto názory říká, to mě tak nevadí, ale já bych nechtěl být považován za blbce. Já jsem ho nenazval. Jako, jo, já jsem se vyjádřil velmi kulantně. To mám doporučeno od právníka. A je to, a to se vyskytuje naštěstí dost řídka, děs, a když někdo z politiku tím argumentuje, jak hnedka vím, kam si takového politika mám zařadit. Nechte to nám, my jsme ti chytřejší, ano, a nečtěte ani noviny. Ano, a teďka největší tragédie je, že podobné trendy říkají i veřejně známé osobnosti, především z řad herců, kteří tvrdí, že by lůza neměla volit přímo a že by to měli nechat těm chytrým polobohům, které si ta lůza zvolila, jak říká pan Jiří z Pardubic. Je to nebezpečné a je to nebezpečí na hraně nástupu fašismu. No. Ano, přesně tak. Další dotaz. Zdravím do studia. Jak velká je hrozba islamizace pro Českou republiku a nebo již probíhá? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání. Hana z Jižních Čech. Já si pořád myslím, že zaprvé jsme tomto mnohem méně vystavení vlivu nekontrolovatelného působení militantních islámských struktur než země západní Evropy, že ta výhoda se bude ještě zvyšovat a že se dokážeme ubránit. Já bych si to taky moc přál. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? No, slyšíme se. Pán to vypnul. Takže jste vydržel, nebo paní, nevím. Tvému další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Pane profesore, domnívám se, že EU je nemocná hluboce v několika patrech. Prosím, mohl byste vyjmenovat nějaké sjednocující myšlenky jako již ověřené pilíře tohoto kolosu? A ještě jen, promiňte, domnívám se, že ložiska globálního konfliktu jsou rozložena globálně po celé zemi. Děkuji, Ema. Ha, to jsou zrovna dva velmi těžké dotazy. Tak pokud tak se já, jestli dovolíte, pane docente, já teď vemu telefonát pana Pepi, kterého jsem už dvakrát vypnul, protože jste hovořil, pak se k té otázce vrátíme samozřejmě. Takže Pepo, slyšíme se. Dobrý večer, Pepa ze severu. Zdravím váženého pana docenta Valenčíka, zdravím váženého pana Kapala a nejreportéra v dnešní těžké době České republiky. A chci se za pana Valenčíka, když jsem mu tenkrát volal po parlamentních volbách a říkal jsem, že bude Pirátská strana hrozba do budoucna pro naší vlast, tak uplynula nějaká doba a chci se zeptat, jestli na to pan Valenčík má třeba jiný názor. Než tedy. Děkuji moc a budu poslouchat. Naschledanou. Naschledanou. Tak v jakým pořadí? No tak v pořadí, jestli jste se napřed sjednocující myšlenka Evropské unie, potom Piráti. Tak uděláme to, ano. Jo, podle pořadí. Podle pořadí. Nejdřív tu SMSku pro paní Emu. Tak. No já jsem to formuloval předtím tak, že jsem řekl, pokud nebude mít Evropská unie jinou sjednocující ideu než byrokratické buzerace, včetně zakazování národních vlaječek, tak je to nejrychlejší cesta k likvidaci Evropské unie jako takové nebo přeměnu v něco, co si ani nedovedu představit, jak by dopadlo. To myslím zcela vážně. Evropská unie od zhora trpí absenci ideí, jsou tam špatné politiky nahradili a budou nahrazovat ještě horší politikové. V
tuto chvíli musí přijít vize vycházející z pochopení doby, vycházející z toho, o jakou změnu v celé globální ekonomice jde, na čem bude ta ekonomika nová fungovat. Já jsem přesvědčen, že na člověku, že to nebude to, že nám někdo bude vnucovat úspory, kolik máme čeho ušetřit, ale že vytvoříme podmínky pro tak dynamické inovační procesy, aby se ta ekonomika efektivně odlehčovala od té zátěže přírodní, od těch věcí, které tu přírodu poškozují právě na základě inovační výkonnosti té ekonomiky. A ta inovační výkonnost, aby záležela co nejvíce na tom, v čem je člověk nenahraditelný. Tady se hovoří o tom, jak jsou ty umělé inteligence a podobné věci, ale ten člověk je právě v tom inovačním potenciálu, který má, tak je nenahraditelný, a tomu pak tomu bude muset odpovídat i výchova, aby jsme vychovávali ne ty, kteří jsou schopni memorovat, ale ti, kteří jsou schopni být součástí těch inovačních týmů a také, aby byli schopni přejímat ty zkušenosti předcházející generaci, aby měli se o co opřít. A pokud takovou to vizi dá, pokud ji promítne do oblasti celoživotního uplatnění člověka, vzdělání, jeho perspektivy i ve vyšším věku, tak ta Evropa přežít může. Jestli se to podaří, nevím, já cítím zodpovědnost hlavně za náš středounijní prostor, za ten austrijský, který tím byl tradičně úspěšný, a abychom se k těmto tradicím vrátili s těmi přirozenými partnery, které v tomto regionu máme, což není jenom V4. Tak to je k té otázce, co přišla v té SMS-ce, říkám to správně, že? Ano, ano. A pokud se týká té druhé otázky, od, která se týká, teď mě připomeňte. Pirátů, protože vy jste ze začátku myslel, že Piráti budou přínosem. Jo, Piráti. No, já jsem to také už uvedl. Piráti jsou pro mě dost velkým zklamáním, zejména jejich postoj k Assangemu. Oni se stali, když to takhle řeknu, stranou, která je snad s výjimkou TOP nejservilnější k těm, k té roli současného jádra globální moci. Ano, přesně. Patrně jsou i nejvíce kontaminováni těmi vazbami některých lidí na tuto moc, ale je to naprosto jiný program, než by člověk čekal od lidí, kteří chtějí získávat informace, cítit zodpovědnost za osvojování informací, za samostatnost rozhodování, za hrozby, které v našem světě existují, reálné a podobně. Tady v tomto oni hodně selhávají. Zase uvedu jeden příklad, když někdo řekne, že by třeba namítl, teď my ty hrozby cítíme, teď my jsme za Grétu, my jsme za likvidaci uhlíkové stopy, ale přece největší uhlíkovou stopu, největší ohrožení zanechává zbrojení, válečné konflikty, hlídkování. To je dobrý, že jela Greta jachtou někam, ale to, kolik, jak se zvyšuje intenzita provokativních letů, jak se vyhrocuje napětí, jak křižují velmi ekologicky zatěžující přírodu zdroje válečné lodě. No to je přece to, kdo tohle nevidí a kdo nevidí, že nejrychlejší cesta ke snížení ekologických rizik je zmírnění napětí ve světě a ani to neřekne. No tak to je takové zpronevěření se, to je taková globální lež, to je takové globální pokrytectví, že ti, kteří se nad tím nepozastaví, tak jsou prostě opravdu nositelí velkého ohrožení vůbec přežití lidstva. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Mirek Suchopár, Feldberg, Německo. Dobrý večer, pane Kapole, dobrý večer, pane docente. Já bych se vás chtěl zeptat na jednu věc z trochu jiného ranku. Všichni dobře víme, že mnozí naši lidé se setkávají se sudeťákama. Počínají Hermanem a teď naposled končí Michaelem Žantovským. A já bych se vás chtěl zeptat, jestli tato setkávání by mohla mít nějaký vliv na vývoj na naší politické scéně, řekněme příští volba v roce 2022. Mně osobně se to absolutně nelíbí, protože to považuji za vlastně zrádství. Děkuju pěkně, hezky a příjemný večer. Naschranou.
Já jenom, než budete odpovídat, upozorním, že ty příští volby parlamentní se konají v roce 21. Oni byli v roce 17, takže 21. Tak prosím. Prosím? No, oni se mohou konat i dříve, že jo? Já tomu nevěřím, no ale mohou. Já si taky myslím, že patrně to už doběhne, že nikdo nemá tu sílu postavit rozumnější alternativu vládě, která si vede poměrně dobře a i ta schopnost té vlády vypořádat se s tím, když někdo si něco neuhlídá a to poměrně rychle a razantně, tak svědčí o její životaschopnosti. Mimo jiné, ten Kremlík se stal obětí i určitých zpravodajských struktur, které mu dávaly určité garance. Já doufám, že se ta otázka nepřejde jen tak jednoduše a prošetří se, o co tam skutečně šlo a proč Kremlík pod tlakem tu zakázku navrhl. Jo? Kdo v tom všechno jel. To by bylo velmi zajímavé a osoba samotného Kremlíka samotná o sobě tak zajímavá není. Ale pokud se týká tedy toho, teď jsme se zase dostali od té otázky k otázce, můžete mě připomenout, co se ptal? Jestli by měl nějaký vliv ty návštěvy těch našich politiků, sudeťáci, a stále byl... větší kamaráčovty s nimi. Ano. No samozřejmě, že to je také bezpečnostní riziko. Bohužel se nepodařilo nasměrovat ten vývoj česko-německých vztahů ve smyslu té deklarace, která byla podepsána a určitého soustředění se na problémy, které přesahují jak hranice Česka, tak hranice Bavorska. Myslím, že i Bavorsko má dost velké problémy globální, které se tam promítají a v tuto chvíli vytvářet napětí mezi našimi státy, teď mám na mysli přinejmenším Bavorskem, určitou částí jeho politické reprezentace a Českou republikou, já považuji z hlediska politiků, kteří se tomu propůjčují na obou stranách za krajně nezodpovědné. Já to nazývám vlastizradou, protože pan Herman prohlásil, že sudetští Němci mají historické právo na území, které obývali. Jo, takže a to je v podstatě... No, když jsi to řekl, tak to je jednak nesmysl z řady důvodů a jednak ano, je to zase pokus o revizi i výsledku mezinárodních smluv, které by měly být nadřazeny našemu právnímu řádu, takže v tomto smyslu je to hrubé porušení zákona, které ohrožuje celistvo země, takže vlastní zrada, ano, dalo by se to tak říct. Ano, ono to porušuje v podstatě postupimskou dohodu, ze které vzešly Benešovy dekrety a ze které v podstatě vzešlo i nulitní, z postupimské dohody nulitní platnost veškerých smluv v podobu trvání nacistického režimu, to znamená včetně Mnichovské smlouvy. Tak, pane docente, protože se nám chýlí čas a my musíme přesně končit, tak já tady vemu poslední, v podstatě to není dotaz, to je jenom SMS-ka. Poděkování za skvělý pořad s tradičně okouzlujícím, kultivovaným a zrale moudrým vystupováním pana docenta, tedy tím, co na naší veřejné scéně tak žalostně chybí. Ještě jednou díky, Jirka z Pardubic. Já taky děkuju za tu lichotku, já se teďka červenám a kdo chce vědět víc, tak já denně píšu něco na blog, tak tam třeba někdo najde i něco zajímavého nad rámec z toho, co jsme si říkali dneska. A rád odpovím na některé názory prostřednictvím reakce na mé příspěvky na mém blogu. Ten blog se najde snadno, že jo, když si dáte moje jméno do Google. Ano, ano, ano. Nehledě na to, že já jenom připomenu, že vaše příspěvky jsou velmi často uveřejňovány na našem v podstatě partnerském serveru a to je Nová republika pana doktora Ivana Davida, se kterou my spolupracujeme. Máme tam uvedeny naše banery a oni u nás. A takže na závěr, pane docente,
Jo, a najdete na ní Haschlerovu vilu. Myslím, že 2. ledna zrovna jsem byl na procházce blízko a i s fotem mám na svém blogu komentář k tomu, jak se tam dostali. Je to kousek od Prahy, je to nádherný výlet. No a vidíte, to jsme se o tom bavili, já to vůbec nevěděl, takže já se na to podívám také. Takže, pane docente, díky, že jste si na nás udělal čas. Já jenom mohu slíbit, že to nenechám, to vaše vystoupení u nás tak dlouho, jako to bylo minule, které jsem musel zrušit kvůli mé nemoci v podstatě. A já jsem nebyl schopen tady dělat tu techniku, protože jsem měl 38 horečku. A že se tady objevíte poněkud rychleji, než tomu bylo teď. Ještě jednou přeju vám, ať se vám vaše práce jak ve škole, tak i publikační daří a vše nejlepší do nového roku, protože jsme si nepopřáli. Taky, hlavně, aby nebyly žádný mimořádky. Abrou. Dobrou noc. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem. Museli jsme ho ukončit takto, aby se dostal, aby ho nezamkli ve škole. Takže to by bylo, to bychom si nepřáli tady na Svobodném rádiu, aby tam musel trávit noc, chudák. Takže to bylo tedy všechno. Já se s vámi taky loučím a teď si pustíme písničku Jarka Nohavici a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Dobrou noc.